OK, takže teďka budu slepej a pokusím se uvařit vajíčka. Já to jako znám, já tady bydlím, ale... Okay. Jednice tady. Vezmeme jedno, dvě vajíčka třeba? Jedno. Oh shit, kámo. Zase můžeš si sednout, tady to bude na dlouho. OK, takže teďka. Dobrý, teďka, myslím, že to je třetí, čtvrtý, tady ten. OK, tak to máme nahřátý. Kde je ten boj? Tady ten, ne? Jo, ten ne. Něco slyším. Vajíčka jsou tady. Já vůbec nevím, kolik tam liju. Je tam vůbec něco? Dobrý, jako bys nám něco vylil prostě. To je jenom, čekaj. Dobrý, teďka to jdu rozklapnout. Jsem správně teďka? Ty vole, to znělo dobře, ty vole, tomu věřím. Shit, čekaj. Trefil jsem se vůbec? OK, teďka potřebuji nějaký. Asi si můžeš sednout. Protože takový stresující, když víš, že za to nejde. Teďka potřebuji nějakou tu nabíječku. Pičo. Nějakou nabíječku. Nabíječku. Chci udělat míchaný, nebo jaký chceme udělat? Míchaný? Pičo, to je nebezpečný. Ne, nalevo. Co bych se nic nalevo. Ne, trošku možná takhle. To to míchej. Mám pocit, že to úplně zadělám všechno. OK. Se můžeš si sednout, kámo. Ne, fakt mi jen říkej, jakoby, víš co. Jestli posuň. OK, mezi tím, co jsem to dělal, tak já to mám trochu namíň. Takže 1, 2, 3. Takhle to chci. Pičo. To je nebezpečný zvuk. Potřebuji sůl. Pičo. Tak se na sůl sedu. A to už plně konzistence, to už jakoby... OK, teďka, já to tady ještě budu mít takhle v ruce. A ty vole, počkej. Vole, to je nebezpečný. Yes. Natáčíme ten mobil vlastně. OK, teď dáme. Proč mi nemůžu říct, že tam je plotínka třeba? Aha. Vole, jo. Já jsem si spálil malíček. Kde je ten talíř? A kde je teďka? Nalevo víc. Na té plotínce, nebo můžeš mi vole něco říct? Jo, já mám spálný malíček. Počkej, je to vypnutý, ne? Čekej. Je to vypnutý. Teď. Pičo, teďka by to mělo být vypnutý. Aha. Já mě hradě... Čekej. Jsem to dala správně a teď si potřebuji schladit malíček, kámo. To bolí jak...
Aha. Kámo, já to dodělám, hej, už si sedni ke stolu, já ti to naservíruju, že z toho posereš, kámo. Kámo. Jsem kokot, fakt. Dobrý. Už mě nadaď, já si poradím jak něco. Tady to lambička. Já to vypnu, čekej. Jo. Ne, já to najdu sám, vole, nevrať mi. Fuj, proč je tak rozpá... Au! Proč to tam... Jo, to je dobrý. Už si sedni, já to naservíruju, kámo. No comment. Soustředím. Tady někdo jsou příbory. Jo. Ne, vole, ne. Juhu! Mám to? Juhu! Čekej, půjdu z zrcadla, aby bylo fakt jakoby vidět, že jsem doslepej. Mám na sobě 2 vrstvy, vole. 2 vrstvy čepic, kámo, a nevidím ani kokos. To je světlo.